zrovna, no. Jo, je hezky, škoda, že nemůžeme ven. Ale no, tak nevadí. Tam je strašně moc lidí, vůbec to nerespektuje. Nerespektuje, no. Vůbec, to prostě, ne. Mám pocit, že a tak ty si taky chodíme ven, tak to zase nemůžeme vyčítat všem lidem, jsme taky jedni z nich. No, jako pro mě, já chodím večer. Já chodím fakt večer, když už nikdo tam prostě není na tomto. No tak mě, okej, okay, mně přijde, já jsem si byl včera zaběhat a potkal jsem, no. Už? Ježiš, tak pojďme na to. Dámy a pánové, dobrý večer. My jsme Nataša Mikulová a Michal Bednář. Vítáme vás u vašich monitorů, internetových televizí nebo displejů vašich smartphonů při příležitosti slavnostního předávání ceny Marka Ravenhilla. Tato cena je součástí projektu Centra současné dramatiky, jehož hlavním organizátorem je Divadlo Letí. Letos po minulých ročnících, kdy se cena předávala na festivale evropských regionů v Hradci Králové, na ostravské Dream Factory či v pražském divadle Vila Štvanice, poprvé ceremonii předáváme na naší nynější domovské scéně. Je to cena skutečně domovská, je to u nás doma. Partnerem ceny Marka Ravenhilla je Ministerstvo kultury České republiky a Státní fond kultury, kterým tímto děkujeme za podporu. Cena Marka Ravenhilla je českým divadlům udělována již 10. rokem. Letos je to opravdu tedy, ale opravdu slavnostní ročník. Cena Marka Ravenhilla je ocenění za nejinspirativnější inscenaci současné dramatiky. Současnou dramatikou zde rozumíme takový text, který vznikl v průběhu uplynulých 10 let. Oceněnou inscenaci vybírá rada ceny Marka Ravenhilla, která zohledňuje jak kvalitu textu, tak kvalitu inscenace. Rada ceny Marka Ravenhilla se skládala v roce 2019 z 8 odborníků a my si je teďka představíme. Nebo oni se možná představí sami. David Košťák, dramaturg divadla Letí. Luděk Horký, dramaturg České televize. Jana Slouková, šéf dramaturgyně MDP Praha. Jana Soprová, divadelní kritička. Tomáš Suchánek, manažer divadla Petra Bezruče a dramaturg festivalu Dream Factory. Alena Zemančíková, dramaturgyně Českého rozhlasu a kritička. Jitka Šotkovská, dramaturgyně, teatroložka a divadelní kritička. Jitka Pavlišová, překladatelka a divadelní kritička. Kritička? V minulém roce tato rada sledovala bezmála 80 premiér, z nichž nominovala 4 inscenace. Pojďme si je ukázat. Už mám rozum svobodný a jasný. Prostý temný stínu nevědomosti. Jenom jsem chtěl říct, že zhora nic není jisté. Vždyť ani kdo román napsal. Byl to spisovatel Stefan, nebo to byl boják Desávetra, nebo to byl snad arabský dějepisec Sidi Hamlet Ibn Enhan. Promiňte, já se omlouvám, Sidi Hamlet. Žijeme v převratné době, kdy ženy získaly nejen volební právo, ale dokonce začínají uvědomovat si zdravého ducha ve zdravém těle. Ženy postupně vytahují ruce z kuchyňských dřezů a začínají sportovat jako opravdoví lidé. Ty nejhezčí jsou děví, v republice ČSN, kdy se mnou láska zjeví, v republice ČSN. Ty na ten šampionát pojedeš. Ale nepojedeš tam proto, že si to přeješ. Ty na ten závod pojedeš za trest. Ano, za trest. Protože je-li Bůh na nebi, tak tam propadneš jako psí hovno.
To je to tady zakletý. Takový to v Americe nebylo. Hraje se tady jazz dobrý, jazz, chodí na něj mladí lidi, ale jsou to smutný, neradostní tanečníci. I ty jsi smutný, Jeníku. Sučej tam šmeláci a syčej si čáci. A kos tam krásně zpívá, neznaj tam brambory a s másla mají hory. A pod níma moře pívá. Tak, poslouchej mě. Já jsem tu židli udělala špatně. Toto já nebudu dobrá herečka. To ty jsi dobrá herečka. A mami, myslíš si, že kdyby pan Ježíš Kristus neměl ruce a museli by ho přibít jenom na takový rovný sloupek, že bychom dnes místo křížů měli jenom takové rovné tyčky? Bez křížů na tyči vykoval se, bez křížů letal přes žene. A nyní mi dovolte představit samotnou cenu. Cena Marka Ravenhilla má již tradičně podobu kožichu. Uvidíme, jestli to tak bude i letos. Mm-hmm. Letošní kožich Marka Ravenhilla navrhla a zpracovala přední česká kostýmní výtvarnice a scénografka Linda Borároš. A vy ho za chvíli uvidíte, neboť i letos cenu předá zahraniční autor nebo autorka. Prosím o potlesk u vašich přijímačů. A já jsem strašně ráda, že dnes tady, u nás doma, můžeme přivítat autora původu, který byl oceněn jak v zahraničí, tak tady u nás v Čechách. Je to autor velmi úspěšných divadelních her jako nebo velmi úspěšná komediální fraška. Dámy a pánové, dobrý den. Večer, vítejte. Dobrý večer. Posaďte se u nás. Posaďte se u nás. Jaká byla cesta? Asi náročná, ne? Vy jste opravdu zdaleka. Jenom jste kilometra a kilometra. To je opravdu, opravdu náročná štreka. Ale spíš, co říkáte na tu současnou situaci? Co se teď děje? Ale zas na druhou stranu, ta ano? doba určitě přinese spoustu inspirativních podnětů. No jistě. Pro psaní her. To se bude psát, ano. Mě to vždycky zajímalo, vás jako autor, nebo vy jako autor, začnete psát rovnou impulzivně, nebo vám dlouho zrají ty nápady v hlavě? Jo, máte nějakou, nějaké rituálky, jak začít přesně, čím se inspirovat a tak dále? A má vůbec smysl psát teď pro to divadlo? Ono to moc nevynáší, že? V této době a navíc teda v době Netflixu, že tam si možná... No, ale právě to je možná možnost, ten Netflix, že? To je možná. No nicméně, my vás už nebudeme déle zdržovat, ani diváky nebudeme déle napínat. Poprosíme vás, abyste nám prozradil vítěze letošního ročníku ceny Marka Ravenhilla. Použijeme k tomu náš kouzelný klobouk. Tak. To jsme pardon. Zapomněli. Šup s ním, tak. Tak. Takže. Prosím. Jsme napjatý. Tak já už to vím. Takže cenu Marka Ravenhilla letos získává Martin Františák za inscenaci Hadry, kosti, kůže. Inscenace Hadry, kosti, kůže
sugestivně evokuje čas a prostor soužití dvou významných a diametrálně odlišných umělců 20. století, národních umělců Jana Wericha a Vladimíra Holana. Tématem hry je frustrace protagonistů české poválečné kultury z reglementovaného socialisticko-realistického umění. Představitelé obou hlavních postav jsou ukázáni v gestu odporu, které odpovídá jejich povahám. Holan je nesmířitelně negativistický, Werich privátně požitkářský. Text Pavla Jurdy objevuje v postavách dramatické momenty nejen ve vztahu k vnějším poměrům, ale zejména v hloubi jejich osobnostního založení. Inscenace se díky vyrovnanému ansámblovému hraní dokáže vystříhat hodnotních klišé. Velké výkony protagonistů Miroslav Hanuš a Luboš Veselý se neobejdou bez dalších, zejména ženských postav, které teprve artikulují celou hloubku tragédie jak jednotlivých rodin, tak i zobrazovaného nesourodého soužití. Vzniklo dílo mimořádné hloubky a působivosti, tematicky zpřítomňující konflikt umělce se světem. Alena Zemančíková. A my už máme na cestě našeho pošťáka Ondru, který právě předá cenu vítězi. Ahoj Martine, jak se Františák? Má se jako Francin. Já chci a my chceme poděkovat za cenu, moc si ji vážíme. Děkuji hygienikům, epidemiologům a poté celému realizačnímu týmu Evě Jiříkovské, Acherovi, Martině Kinské, všem hercům, kteří v této inscenaci jsou a kterých je ta cena stejně jako mě. Myslím, že to je naše cena, že to je cena Švandova divadla. Děkujeme porotě a moc si ceny vážíme. No a těšíme se na to, až poděkujeme ještě jednou hygienikům a epidemiologům. Sundáme si roušky a budete se na nás moc přijít podívat. Dámy a pánové, tak my už známe vítěze 10. ročníku ceny Marka Ravenhilla. Gratulujeme do Švandova divadla a vám děkujeme za pozornost a přejeme hezký zbytek večera. Hezký večer, nashledanou. I love you like la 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 la.